Oni jako ty nádrožní knajpy dávají poctivý paráky, vole. To jsou slivovička poctivá, jo. Podívej se, co žere Martin. Tatranku, ty vole. A zapípi, vem Tatranku. Když to myslíte, že mi otáhnete do bloku, aspoň, že mi tě nenecháte na vodě. Na to, na to, že jsme železní rodě, jdeme 3 hodiny domů. Že jsme naložíte, vložíte z vlaku. Ale jsi to zastaní, co se zdraví, vole. Píč, nazdar, akce, to už si zacpe, vole. Na zdraví, pár vále dodat, ty vole. Pičo je dobrá, a Milan má vyleptaný zuby, jo. To je byla pro kojence. Ne, to by začal, to si ho jasné, vole. No je to za záš půl hodiny, vole. Udělej, jak mlsáš. To tak je 15 dnešní předně přesení. Já se to teď natočil, jak si uhnul, vole, jak se tady chtěl kopnout, potom si uhnul. Když je to dobrý, jak jsem toho šklepíš jako pořbu. Vy si budete mít rádi? Ne. Já jsem odkojenej slovenské, tak si nebojte, že jo.